Založena v roce 2001, Klinika reprodukční medicíny a gynekologie je certifikovaným centrem pro léčbu neplodnosti v srdci Evropy. Klinika je široce uznávanou institucí, a to jak v rámci České republiky, tak i mimo ní. Její zaměstnanci se pyšní bohatými zkušenostmi a nejnovějšími znalostmi ve svých specializacích. Kromě techniky in vitro fertilizace nabízíme nesčetné množství léčebných terapií. Jejichž výčet by byl pro toto video příliš dlouhý. Podrobnější informace najdete na našich internetových stránkách. Před samotnou procedurou absolvuje každý klient pohovor, kde celou problematiku dopodrobna prodiskutujeme. Jedná se o stěžejní část celého procesu, při kterém se všem párům dostává péče na té nejvyšší možné úrovni. Naše zařízení je naprosto moderním pracovištěm. Abychom svým klientům mohli poskytnout co možná nejucelenější služby, neustále se snažíme držet krok s nejnovějšími současnými poznatky a osvědčenými metodami. Značný rozvoj můžete zaznamenat nejen co se týká medicíny, ale také budov a zařízení patřící klinice, které podstoupily a dále podstoupí na dalším změnám. Jednou z každoročních akcí, které pořádáme k radosti lékařů i rodičů, je Dětský den. Tato akce je otevřena všem, jejichž děti se narodily pomocí umělého oplodnění na klinice. Jak sami vidíte, všichni se výborně baví nejrůznějšími hrádkami a nikomu nevadí ani trocha ušpinění. Některé ze zde vytvořených uměleckých děl nyní visí na zdech kliniky. Jsme si vědomi toho, že dát se na cestu umělého oplodnění předchází nelehké rozhodování. Na naší klinice ve Zlíně můžete pobývat s vědomím, že s vámi budeme zacházet maximálně citlivě a bude se vám dostávat té nejlepší péče. Váš komfort a spokojenost jsou pro nás na prvním místě. Tato internetová stránka obsahuje vše, co potřebujete znát, abyste mohli učinit zasvěcené rozhodnutí. Projděte si naše webové stránky a neváhejte nás kontaktovat s jakoukoliv záležitostí.